Já jsem Brutaba a já vás vítám u tohoto videa ze Skyblocku. Dneska budeme dělat ledničku. Jo, ledničku. A je tu se mnou Super Gamer. Tak a my jdeme dělat tu ledničku. Takže já jsem se to tady trochu už připravil. Budeme na to potřebovat. Jo, já nekoupil dispenser. Aha, díky. Takže tady sem dáme. To udělám tak, ne. Ježiši Majera, já nemám připravený krumpač. Už pár vteřin ztrácíme. Vteřiny! Ježiši Majera, chápete to lidi? Tady... Ne. Takhle si tě nechci, vážně. Dveře. Zápas se dveřma. Yes, kámo, já jsem je tam položil, ty dveře. Jde. Předkoupil jsem si ten jídlo, takže dáme tam pečenou kotletu, brambory a nějaký jabka, ať jsme taky zdraví. Třeba 11 jablek. Takže. Pečka sem dáme. A teďka, to už máme hotový. Kamo, tohle bylo nějak moc rychlý. Yes. Lidi, neměli bychom udělat ještě něco? Já myslím, že tohle bylo nějak moc rychlý. Ne, kamo, já... Jo. Tak budeme dělat tady to, protože... Já jsem právě prošel pod čestku, to je pech. No nic, takže pokud se vám tohleto video líbilo, můžete dát like, odběr, Super Gamere, řekni ahoj. Ahoj, lidičky, mějte se krásně. Ahoj.